Dům s pečovatelskou službou v Týnské ulici je domovem paní Boženy Rumlerové už pár let. Je tady nadmíru spokojená. Tady je ohromně ochotný personál, senzační jsou opravdu všichni a snaží se nám ulehčit ten život. Ať on není jednoduchý. Já jsem moc rád, že tady právě zrovna v Týnské takové lidi máme a v podstatě slyším jenom takovéhle hlasy, že to tady velice dobře funguje. Paní Rumlerová žádný recept na dlouhověkost nemá. Má jen jednoduchou životní filozofii, které se snažila celý život držet. Já se žiju tak, aby to bylo, jak si myslím, že je to správný. Abych nikomu neubližovala a aby mě jest nikdo. Tak jako se snažím, no ale jestli se mi to daří, nevím. Ale podle toho, jak mám ohlas, tak bych řekla, že jo. Že se to vyplatí být slušný. Popřát paní Rumlerové přišla dlouhá řada lidí. Jejich přání by se dala shrnout do slov starosty první městské části. Zdraví, štěstí, aby se tady v naší domově cítila jako mezi svými, aby si užívala těch radostí, které se v tomto věku užívat dají. Paní Božena Rumlerová patří zatím spíš mezi výjimky mezi lidmi, které se dožívají tak vysokého věku, ale obecně populace v Praze 1 stárne a proto už starosta uvažuje o rozšíření kapacit domů s pečovatelskou službou, i když ta současná zatím stačí. Karel Rychlý, Televize Praha.